Takže, čau, já vás vítám u nového videa. No, já tady mám bordel. Počkejte, já budu tady bordel. Já spravím židli. No a tady máme televizku. Skřín. Každopádně, takhle. Pozitivo se, to si nevšimejte, tady je moje aktovka. Krásná postýlka. Tady mám dvě skřínky. Blbě jsem to vymyslel. No, kytko, tady mám počítač. Jo, abyste mi řekli, že jsem vědří duch. Já mám ty. Když se tomu říká, jsme ty hodiny. Jo. Je to ono to nejde vidět. Takhle. Mám rukavka. No, tady mám gejby. Tady mám takovou, jak se říká, řadící páku. Takže, tady je 1, 2, 3, 4, 5, R-ko. Jo? Tady je to samý, ale tady to najde vidět na tady té řadící páce. Taková prostě, dáte, prostě, tak. No a nevím, jestli bych chtěl udělat to hodinový video. Mám další skříň. Jestli bych chtěl udělat to hodinový video, anebo tamto bez toho hodinového a hodinu a půl, nebo hodinu a čtvrt. Jo, tak doufám, že se vám to video líbilo v mém pokoju. No a já to dám na YouTube. Jo? Takže, čau.